Kolik letech jste se naučil plavat? V pěti. Z jakého mořského živočicha máte největší strach? Žralok. V jakém moři se vám zatím plavalo nejlépe? Jaderské. Nutíte doplavání ve studené vodě i svou rodinu? Ne. Kdy jste naposledy byl nemocný a s čím? V země, nachlazení na jeden den. Jaká je nejlepší plavcová dieta? Žádná. Jíst pestře, normálně. Řídíte se po řekadlem dvakrát do stejné řeky, nevstoupíš? Ne, plavu pravidelně všude. Kdy jste pocítil největší hrdost, že jste Ček? Když jsem doplaval Severní kanál. Kdo je vaším hnacím motorem? Rodina. Co děláte, když už nemůžete? Pokračuju dál. Co děláte, když neplavete? Cvičím, jezdím na kole, běhám. Koho byste nejraději vyzval na plavecký souboj ve studené vodě z českých politiků? Asi celou vládu, pokud možno v té opravdu ledové vodě. Která česká plavkyně je podle vás nejvíc sexy? Lenka Štěrbová. Voda, do které byste nikdy nevstoupil? Špinavá. A na co byste se zeptal vy mě? Budete se otužovat? Nikdy. <laughs>